a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, děkuji učivě. Dobrý večer, i když mám takový závazek, že tenhle pořad má být hlavně zábavný a bude se vyhejbat všem těm věcem, který nás obtěžují v okolí, jako je politika, covid a podobně, jak ono to úplně nejde, protože covid skončil a začal Putin zase, takže to je z bláta do velký louže. V jednom ten Putin je velmi moderní, že taky říká, že to všechno dělá pro dobro. To dneska skoro každý dělá něco pro dobro. Je teda pravda, že já jsem prožil pár desetiletí v bratrské pomoci, dokonce dvojnásobný, že jo, jedna byla po válce, pak byla v 68. a ta bratrská pomoc spočívala v tom, že pak nebyla ani hajzel papír, ale to se nedá dělat. Důležitější je, že dneska je 22.2.2022, což je ohromně zajímavý datum, všichni tím žijou, ale abych řekl pravdu, mě ohromně dojímá, že dneska, ono se to teda bude vysílat zítra, ve 22 hodin 22 minut pojedou nějaký lidi 22 tramvají a je jich tam prej přihlášených 3000. Strašně mě to dojímá, zaujalo, protože s mým životním přítelem Jiřím Ornestem jsme dělali pořád 22, kde jezdila tramvaj 22. A občas se ty příznivci tohle našeho pořadu, což je taková Hare Krishna společnost, si to pouštíme někde vzpomínkově. A my si pamatuju, že jsme chtěli pořád 22, chtěli jsme ale, aby ho Česká televize uváděla ve 21.30. A hrozně jsme se těšili na to, že lidi budou říkat, prosím tě, 22, motor je 21.30. Co to je? A my jsme tam spekulovali s tím, že tam šly nějak zprávy ve 22 a podobně. A taky 21.30, 22, to proto, aby jsme nepůsobili prvoplánově, aby bylo jasný, že jsme intelektuální. Ale ty data, příští podobný dobrý datum bude 2222. Tahle show už nebude.